Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára. Nová epizoda, nový díl, která má jediný a primární cíl, a to je poděkovat vám. Tenhle kanál pár dnů zpátky překonal 15 000 odběratelů a já vám za to strašně moc děkuju, díky za tu podporu a říkal jsem si, že bychom to mohli společně oslavit, nebo aspoň jeden z vás by to mohl oslavit. Já jsem si pro vás připravil soutěž o tyhle ty sluchátka. Beoplay H8. Jsou to sluchátka, který jsem rok, možná rok a půl používal, hodně jsem s nima cestoval, za mě ideální do letadla, vedle toho, jak dobře vypadají a zněj. A procestovali se mnou Spojené státy, Evropu, Ázii, takže jsou to sluchátka s příběhem. A já je dám jednomu z vás. Pravidla hry. Za prvý, potřebuji, abyste byli odběratelé tohoto kanálu, což už asi jste. Za druhý, lajkněte tohleto video. Za třetí, přidejte svůj komentář. Libovolný komentář. Teď abych vysvětlil, jak bude fungovat výběr nebo losování výherce. Já řeknu mojí ženě, aby se na ty komentáře podívala a jednoho z vás vybrala. Takže nevím, co jí zaujme, chci to dělat co nejvíc nestranný, abych já nebyl ten, kdo to vybírá, ale aby to byl někdo jiný. Takže něco tam napište a uvidíme. Jeden z vás to následně vyhraje. Jméno vítěze potom uvidíte u mě na Instagramu. Tady se na ně mrkněte, počítám tak za týden, bych ho vyhlásil. A sluchátka vám buď to předám v Praze, nebo vám je pošlu poštou. Díky za váš čas, díky za vaši podporu, mějte se fajn a ať vyhraje ten, kdo si to nejvíc zaslouží. Ahoj.